Milí přátelé, dnes jsme se vydali s Honzou na procházku. No nebojte se, samozřejmě, že jsme se vydali na procházku kolem našeho bramborového políčka. A moje jednoduchá otázka, Honzo, je, tak už? No konečně. Konečně nadešel ten čas, na který celý rok čekáme, až budeme moct sklízet brambory. No. Taková známka toho, že to je připravený ke sklizni, je, že nať je z většin části zaschlá. Jo. To znamená, že hlízy už nedrží na stolonech a můžeme se pustit do vybírání. No to jsem právě chtěl říct, teď tady byly rostliny, tady byly brambory, krásná, byla to krása a teď to teda jako krása vlastně moc není. Je to takhle v pořádku, protože třeba tady v té přední části pole vlastně ty jako rostlinky už vůbec nejsou. Natě jsou zaschlé, můžeme se pustit do vybírání, protože dál nechávat hlízy v zemi nemá význam. Kdyby přišlo vlhké dešťové počasí, začalo nám zahnívat a to už by nebylo to, co chceme. Takže jdeme na vybírání. No tak výborně, takže nám zbývá jenom říct si, jak to budeme dělat, jaký bude postup. Tak vyplatí se ty natě, které ještě jsou trošku zelené a stojí, vytahat a odstranit. Tak, abychom to políčko měli opravdu čisté. No a pak už nasadíme vyorávací radlici a brambory prostě vyořeme a se sbíráme. My máme dvě možnosti vyoracích radlic. Do těžších půd, anebo do půd lehčích. Tady teda bych se přiklonil k té radlici, co je do půd těžších a s tou bych to tady vyvorával. Dobře, takže to vyvořeme, potom to sesbíráme a pak půjdeme na oběd. Je to tak? Jde pak. To pole musíme ošetřit. Aha. A vlastně po sklizni teď v tuto dobu je nutné urovnat povrch, na to použijeme brány. Jednoduše to urovnáme a pak zasejeme zelené hnojení. Máme možnost nosit svazenku, luskoobilní směsku. Ve své podstatě je to jedno, ale rozhodně sem něco nasejeme. Je to z toho důvodu, abychom do země, až budeme orat, zapravovali organický materiál. No a až to tady rozhodíme, zavláčíme opět branami a rozhodně se vyplatí utužit válcem. Je to z toho důvodu, že osivo se dobře přimáčne do půdy, nebude přerušená vzdínavost, kapilarita a navíc to nebudou ideální podmínky pro ptáky, aby prostě sezobali, co můžou. Dobře, takže jdeme vyorávat a jdeme sbírat. Mimochodem, Honzo, kolik očekáváš, že toho tady vlastně bude? No tak tady z tohle políčka metráka půl. Tak to je slušný, metráka půl, to máš večeře, to máš 30 deka třeba, ne? No nic, vydrží mi to na dlouho. Jdeme vyorat brambory a já se potom stavím za hlídou a mrkneme, jak to vypadá s rajčatama, okurkama, melounama a taky s dvěma rostlinama, který mají název, který jsem v životě předtím neslyšel. A rovnou tady s hlídou začnu jednoduchou otázkou. No vlastně ne úplně jednoduchou. Jakže zněly ty názvy těch divných rostlin? No já nevím, jestli divných, ale Jirko, podívej se, byla to vigna čínská, byla to ačokča a potom ještě mochyně peruánská. Promiň, ale ačokča, to prostě není jako normální. Co to je? Co to je za rostliny? Kde se to tu vzalo? K čemu je to dobrý? Jak to chutná? Obě rostliny, co jsem říkala, jsou pnoucí rostliny, takže musí mít oporu, aby se mohly dostat do výšky, kde potřebují. No, co se týká ačokči, je to takzvaná paprika, okurka. A pokud, Jirko, podívej se, by si měl třeba sousedy, kteří zrovna nakukujou přes plot, co zrovna děláte, tak není nic lepšího, než si vyset ačokču, protože ona ti udělá neprodyšný, ale skutečně neprodyšný živý plot. Aha, takže nejen, že to dobře chutná, ještě se za to dá dobře schovat. Přesně tak. Tak, pojďme nicméně zpátky od exotiky k těm, řekněme, běžnějším věcem. Za námi vykvetly krásné slunečnice, ale tamhle vzadu vidím, že se dál a dál červenají rajčata. Všiml jsem si, že tam je pořád meloun, sem tam nějaká cuketa. Tak co všechno z těch plodin ještě vlastně v tomhle období, a období budeme specifikovat jako začátek září, se ještě dá sklízet nebo se dá ještě podpořit v dalším růstu a plození? Vlastně naším největším zájmem je udržet ty plodiny co nejdýl, protože když už jsme vyseli, už jsme se o ně starali takovou dobu, tak aby ta sklizeň byla co nejdelší. Výhodou letošního roku bych řekla, že je to, že se opravdu neobjevila plíseň bramborová. Ani na bramborách, ani na těch rajčatech. Takže já tady pěstuju naprosto ekorostliny, které ještě nezaznamenaly žádný postřih. No a teď teda musíme pokračovat v tom, co už jsme tady ukazovali a co jsme dělali. To znamená pečlivě vyvazovat, zaštipovat, rostliny musíme zastřihnout, aby přeci jenom i ty nejzelenější rajčata dozrály.
No a určitě budeme muset to okopávat, protože jinak ten plevel bují teď po tom dešti. Co se týká melounů, samozřejmě sklízet, konzumovat. No, co se týká cuket taky, ale i když necháme cukety třeba přerůst do nějakých abnormálních velikostí, nevadí to, protože můžeme si udělat cuketovou šťávu, ta je velice dobrá. No a co tu tady ještě máme? Okurky bohužel už asi skončily, protože přece jenom plíseň okurková bohužel letos byla. Okurky už skončily a i to všechno ostatní, co jsme si teď popsali, se prostě ke svému konci blíží. Nedá se nic dělat, podzim je v zásadě za rohem. Jak se likviduje potom takováhle zahrada? Protože my jsme si s Honzou řekli, že brambory vyvořeme, pak to v podstatě uvláčíme, dáme zelené hnojivo a zaoře se, to je konec. Jak je to se zahradou plnou zeleniny? No tady je to hrozný, protože třeba rýně vytváří obrovské množství materiálu. Takže já to většinou pečlivě rozstřihám a buď zkompostuju, nebo to dávám přímo někam do těch kompostérů, pokud se to tam vůbec vejde. Jasně. No a co se týká rajčat, tak to dělám něco podobného. Dobře, ale to nás čeká až někdy v září, v půlce října. Jdeme vyorávat, jdeme sklízet, dál zaštěpovat. No prostě se pojďte podívat, co se tady dneska děje. Uznej, ta námaha s tím stála za to. Podívej se, jaká je krásná úroda. Představ si, že na jaře tady byla louka a teď už tady sklízíme brambory. A pro vás, pro všechny, kdo se rozhodujete, jestli louku nebo pole, tak jednoznačně pole, protože i ta námaha stojí za to a máte plný sklep brambor na celou zimu. Ale Liduš, teď jsme začínali ve 3. Kde je ten Jirka? No jo. Ukáž. Tak schválně. Dobrý.